První ostrý zápas nové sezóny odehrály přerovské volejbalistky, posílené o nejlepší hráčku severoamerické vysokoškolské soutěže Stefanii Jenciovou. Na domácí půdě v osmifinále českého poháru vyzvali nový celek na české půdě Fénix Brno. V prvním setě byla znát nervozita na obou stranách a rozhodovalo se tak až v samotném závěru. Přerov ale nakonec set urval poměrem 26-24. V dalších dvou sadách už ale domácí ukázali větší zkušenosti a zejména díky chybám mladých hostujících hráček vyhráli jednoznačně 25-13 a 25-12. V sobotu přerovské volejbalistky vstupují do nového extraligového ročníku na palubovce téhož soupeře. Doma pak ve čtvrtek od 6 hodin vyzvou svého čtvrtfinálového přemožitele Pražský Olymp.